Ahoj, vítám vás dneska u dalšího videa a dneska vám ukážu záběr ze včerejška a ze včerejška vlog nebo video spíš. Je tam prostě ukázka nějaký prostě pokusu. Dusík, no tak. A je to z Techmanie. A jestli jste se někdo plánovali jít někam na výlet, nebo až budete škola, tak někam, kde vás to bude bavit, tak nezapomeňte jít do Techmanie. To bylo fakt výborný. Tam jakoby se dozvěřajíte hodně dobrých věcí tam mají přidaných. A hlavně ty pokusy, to když zaplatíte, tak to se vám vyplatí jakoby na tou cenu se vám to fakt vyplatí, protože oni tam mají výborné jakoby experimenty, různé nové věci. Nebo jestli jste koukali někdy na youtubery a ty a tak, jak byli nějak planetárium nebo tak tam je, jak tam bylo, tam ty oranžový, tam ta oranžová stěna, tam Sophie Nicole se obtáhla jakoby do těch oranžových nebo žlutých teček a tak oni to mají i v Techmanii. Takže tam se můžete podívat, můžete si tam prostě takhle dát ruku, ono se to na druhé straně prostě promáckne a budete mít svoji ruku. A tak, ale výborný, doporučuji. Takže teď vám pustím záběr a jestli se vám bude líbit 4 videa budou jakoby na YouTube a doufám, že se vám to bude líbit. Tak zatím čau a teď zhlédněte tuto video a uvidíte, co všechno tam bylo zajímavé. A promiňte za špatný zvuk, ale zatím, když nebude věcí podpora a tak nebude ještě lepší zvuk, protože na to se musí ještě něco zaplatit, aby se vylepšil zvuk. Víte? Takže musíte víc jako podpory, aspoň 100 000, ne houby, 100 odběratelů musí být, aby jsem jakoby měl aspoň nějaký smysl kupovat ten mikrofon, abyste měli lepší nahraný zvuk z videa. Takže zatím se mějte a zhlédněte video a mějte se. Čau. Prosím vás, že i plyn teče. A my proto plyny a kapaliny označujeme souhrnně jako tekutiny, takže i plyn je tekutinou. A pozor na tu mlhu, jo, je jedovatá, jo, takže pozor. Ne, s tím legraci, samozřejmě není. Koho by zajímal, prosím vás, rozdíl teplot, tak je to přibližně 300 stupňů Celsia. Tak to zkuste zapamatovat, ještě se na to obdobně zeptám. Tak, ale protože jste přišli na show s tekutým dusíkem, tak se nejprve zeptám, jestli vůbec víte, co to dusík je. Co to je dusík? Zkuste hádat, tipovat, odpovídat. Co to je dusík? Chemický prvek, to je asi nejpřesnější odpověď, kterou tady můžu slyšet. Jo, občas tady typujete plyn, dobře, ale tady jsme si ho ukázali v kapalné podobě. Takže plyn není úplně přesné označení, ale doopravdy chemický prvek. Učili jste se o něm ve škole v chemii, tak to budeme nazývat takto. A kdybych vás pro takový dusík poslal, abyste mi ho přinesli, aby byl co nejblíž, kam až byste pro mě museli jít? Kam byste pro mě došli? No kam teď? Přesně tak, on je všude kolem nás a příště se nehlaš, jo? Tady nejsme ve škole, tady vykřikuje. Tak, tady se nějakých pravidel úplně nedržíme. Tak, výborně, dusík je všude kolem nás a kolik ho tam je? Hodně nebo málo? 80% a myslíš, že je 80% hodně? Je to hodně, že jo? Přesně tak, je to víc než polovina. Ovšem, je to 78%. Takže kdybyste si představili 78% tohle prostoru, tak by to bylo od vás, co sedíte v těch druhých řadách, tam daleko před vás.
To je 78% v tomto prostoru. A co těch zbývajících 22%? Co to je za chemické prvky? Kyslík, jasně. Toho je tam 21%, že jo? No, potom to poslední procento, nějaké vzácné plyny, oxid uhličitý, vodní páry a tak dále. To nás zajímat nebude. Nás bude zajímat ten dusík, a to v kapalné podobě. To znamená, já se tady teďka přehoju do té dohledné nádoby a zkusím alespoň takhle obejít tu první řadou a vy mi řekněte, co ten kapalný dusík dělá. On se vypařuje, bublá. On vaří, jak jsem tady slyšel. Výborně. A takže má kapalný dusík 100 stupňů Celsia jako voda a tečka. Vaří kapalný dusík při 100 stupních Celsia? Nevaří. On to bude velice nízká teplota, záporná, studená. Takže jakou teplotu má kapalný dusík? Minus 130? Minus 138? Výborně, že jsi se opravil? Ne. Minus 180, to už se blížíte kapalnému kyslíku, ten má minus 183, ale kapalný dusík je ještě studenější. Minus kolik? Minus 197, super. Minus 273,15, že jo? Absolutní nula to není. Ne, každopádně dusík má přibližně minus 200 stupňů Celsia, takže tamhle plán byl nejpřesnější. Každopádně, kdyby to chtěl přesně, tak je to minus 196 stupňů. A kdyby tady byl někdo nějaký rýpal a chtěl by to opravdu přesně, tak je to minus 195,9, bla, nějaký drobný nezajímá. Jo, protože minus 200 stupňů prostě. A když je něco takhle chladného, tak k čemu se to dá používat? K čemu se dá používat médium, které má téměř minus 200 stupňů Celsia? Jasně, k zmražování, k chlazení. Napadá vás něco třeba v lékařství? K čemu se to dá používat v lékařství? Bradavice, přesně tak, že vypalování bradavic. To se děje buď teda kapalným dusíkem nebo suchým ledem. Každopádně, my si tady zkusíme něco zmrazit. Tak, řekněte mi, co je tohle? Guma? Skoro. Ne, skoro. Ale, teď to ukážu. Co to je? Polystyren? Skoro. Bonbon, přesně tak, je to marshmallow, prosím vás. Tak, já ho hodím takhle do toho kapalného dusíku, nebo taky ne. Tak. A ten druhý marshmallow zkusím rozklepnout kladivem. Myslíte si, že se s tím marshmallowem něco stane? Stane. Ne? Jo? Stane. No, tak uvidíme. Takže jo, takhle velice něžně poklepu kladivem a doopravdy se s tím marshmallowem něco stalo. My tomuhle, prosím vás, velice odborně říkáme marshmallow šnicl. Tak, nebudeme to více potřebovat. Řízek. A uvedl jsem vám tady ten druhý marshmallow krásně mrazí. On samozřejmě obsahuje nějakou vodu, škro, barviva, samozřejmě vzduch a tak dále. A já se zeptám, co v tom marshmallowu zmrzne? Všechno, co v něm je, přesně tak, že nejenom ta voda, jak tady občas smíchává, ale doopravdy v tom marshmallowu zmrzne ale úplně všechno. No, takže já ho teďka za chviličku vydám na prkínko, klepu do něj kladivem a on se krásně rozsype. Ovšem, jedna důležitá věc, prosím vás, na nic, co mi tady spadne na zem, tak nesahejte, ano. Mohli byste se docela ošklivě popálit, nestálo by to za to. Tak, teďka marshmallow dám a klepu do něj kladivem. Takže takhle se nám krásně rozsypal. Jo. Tak. A zkusíme si zmrazit něco dalšího. Ovšem toho bych potřeboval dobrovolníka, takže kdo se hlásí, výborně, tamhle Vikina, pojď. Tak, jak se jmenuješ? Ja. Laura, výborně, dámy a pánové, tohle je Laura. Tak, Laura, postav se sem, čelem k diváku. A co já po tobě budu chtít? Já teďka za chviličku hodím na zem tenhle balónek. A ty ho zkusíš takovýmhle způsobem rošlapat, jo? Výborně, do toho. Pořádně dej mi co pro to, rošlapej ho. Myslíš si, že ten balónek takhle dokážeš zničit? Proč? Ne. Proč ne?
musí se nejdřív zmrazit. Z plastu Nejdřív je, protože je z gumy. No, je gumej, tak počkej, ale teďka se beru. A důkaz, místo slibu, že ten balonek je celý, jo. Lauro, zkus ho nafouk. Že večer blázníš. Víte, co ten balonek pálil, že jo, ty kde jsi šlapala. Ne, teď ještě ne. Tak, no teďka vyválím to kapalným dusíku. A ten se zmrazí. A když se teď Co se dá stane na s tou zem, gumou? tak on stvrdne. Zmrzne. Říká se tomu prosím Aha. vás odborně zesklovatění gumy. No. Termín, který bych si teďka vymyslel, to v žádném případě, opravdu je to používaný. A bude představte jako si to sklo. v podstatě v uvozovkách tak, že se z té pružné Nebo gumy jako led. stane takové sklo, tudíž ztratí své pružné vlastnosti a bude tam krásně došlápnout. Tak Yep. prosím tě, Lauro, já teďka ten balonek opět stejným způsobem dám na zem a ty na něj stejným způsobem dupneš. Jo, ale fakt to musí být rychlost, rozumíme si? Ale to Prosím, bude ještě jedna rozdíl. věc. Je dost možný, že ty kousek bude toho balonku zůstane tvrdý. nalepený na botě. V žádném případě na to nesahají rukou, ono to začalo to nesahat. Jo? Výborně. Tak, připravená? Tak, prošlápni to. Paráda, super. Tak, se přilep- obrovský jo? potlesk pro Lauru, můžeš se jí posadit, děkuju. Jo. Takže, co se stalo, jsme si vysvětlili a přesuneme se k dalšímu pokusu. A ten pokus se bude dít s tímhle. Co to je? Jasně, další balonek. Vy si tady říkáte, čím vás teď nešáčem, když tady má samý balonky, ale on je z toho docela legrace, že jo? Ovšem tohle není úplně legrajaký balonek. Z Ale tohohle natahovacím. se dělají různá zvířátka. Takže já se teď zeptám, chtěli byste vidět nějaké zvířátko? Jo, jaký? Lenochoda? Chobotnici, to je docela výzva. Já jsem rád, že teďka netypujete třeba dikobraza, draka, alpouška a tak dále, jo? No, uvidíme, co svedu. Samozřejmě ten balonek musím nejprve nafouknout. Já těch zvířátek umím docela hodně, jo? Umím totiž celkem 3. A je to prosím vás žížala, had a úlož. Zbytek se mě nedostanete, ani mučení, fakt ne. Každopádně, kdo by chtěl vidět žížalu? Jo? Tohle je žížala. Já už to zpátky vyfokovat nebudu. Teď se prosím vás díváte na vycpanýho úhoře, trošku přerostlýho, nevadí. A na konci vám ukážu vůbec největšího hada, kterýho tady dokážu udělat. Jo? To je fakt obrovský. Ovšem, ještě předtím, než si toho hada ukážeme, tak ten balonek Tak to namočíme povařím do kapalného do dusíku. dusíku. Co si myslíte, že se s tím balónkem stane? Stvrdne. Praskne, nějaké další typy, zmrzne, další typy, Stvrdne. vyfoukne se, další typy, zmenší se, no to je jako zmrzne, že jo? Tak, uvidíme, jo? Já tohle pokus nemám moc rád, protože si samozřejmě nemám jak zacpat uši, jo? Vy tu šanci máte, pokud nedržíte mobilní telefon v ruce. Tak, můžeme, jo? 3, 2, 1. A ono nic, co? Teď to prosím vás ještě nepraskne, teď ještě ne, to je za chvilku, jo? Ovšem, co ten balonek dělá? On si nevyfoukává, je v něm stále stejné množství vzduchu. A dokonce, teď tam ten vzduch začnu ještě přidávat. Jak je to možné? Takže co ten balonek dělá? On se zmenšuje. Přesně tak. A proč se zmenšuje ten balonek? Protože v té ledové vodě, tu vodu bych nazýval spíš dusíkem. Přesně tak. My když ochlazujeme, prosím,